V pátek 16. prosince navštívila základní školu Luch ve Vsetíně ministryně školství, mládeže a tělovýchovy České republiky. Program návštěvy byl samozřejmě pouze pracovní. Důvod té návštěvy je jednoduchý, mluvit s učiteli, mluvit se speciálními pedagogy, školními psychology, s výchovnými poradci, vychovatelkami v rámci školní družiny, ale i třeba kuchařkami a zkrátka vědět, co je trápí, co je, tak říkajíc, žere, anebo co je těžší a vědět také třeba, co za různé papíry, administrativu musí zvládnout. A vedle toho, a to je ten hlavní úkol, vzdělávají děti a velmi často děti nepotřebují jenom získat znalosti, ale potřebují taky pomoc se všemi svými starostmi. Ministryně se svým týmem zjišťovala, co pedagogy při jejich každodenní práci trápí. Na krátké pracovní snídaní také diskutovala s pedagogy o kariérním řádu, systému vzdělávání učitelů, ale i o mzdách. Je to skutečně o tom, aby se podívala, jaký je dopad zákonů, které se přijímají do praxe školské. To znamená, jak narůstá administrativa, jak to stěžuje práci učitelům. Čili je to v podstatě skutečně poznání té praxe. Ráno to začalo poradou s učiteli, teďka řeší s výchovným poradcem, pak se budeme dívat na ekonomiku, čili se zástupcem ředitele pro ekonomiku, následně pak, co se týká výkaznictví. Například doklad o služební cestě musí ředitel školy potvrdit 8 podpisy, což je přesný příklad pověstného papírování. Jde o to, abychom ukázali, že když budeme slyšet starosti, tak je taky dokážeme vyřešit. A to je ten hlavní účel, takže myslím si, že potom ostatní kolegové a kolegyně v republice budou moc zdejší škole poděkovat, že jsme se to mohli pěkně zažít na vlastní kůži, pořádně projít všechno to, co je trápí v administrativě a pomoct to vyřešit. Ministryně školství si na vlastní kůži také vyzkoušela, jaké to je stát před těmi nejmenšími žáky. Po návštěvě základní školy Luch Vsetín se v odpoledních hodinách setkala se zástupci vsetínské radnice.